jsem ani nevěděla, že v Prostějově máte tak úžasné těleso hudební. Krásně vám to cítím, jak na konferenci v Brně. Tak pokračujeme v tom, jakou dobrou zprávu nebo na kolik způsobů dobrou zprávu čteme v Kříži Kristově. A říkala jsem před přestávkou, že, nebo už v tom úvodu, že jedna ta zpráva je taková, nezní nám to moc dobře na naše uši, ale má to dobrý ovoce, to znamená, já bych ji zařadila taky mezi ty dobrý, jo? Ta špatná byla jenom ta o tom hříchu, který čteme, jaká je hrůza hříchu, když vidíme Kristův kříž. A tahle ta teda, říkám, nezní nám dobře pro uši, ale je to vlastně dobrá zpráva. A je to zpráva o tom, že zkoušky a utrpení v našem životě můžou přinést dobrý ovoce. Že to, jak v kříži čteme, tak je to pozvání nést svůj kříž. A ta dobrá zpráva je v tom, že to má smysl. Že i ty prostě různý nesnáze v našem životě, naše trápení, těžké věci, kterými procházíme, různý pokorování, i ty nesmysly, co my si vyrobíme vlastně, tak když se vrátíme k Ježíši Kristu, vždycky on je schopen proměnit to v něco dobrýho. I tady platí ten prokopský princip. Ale já budu mluvit víc v bibličtějších pojmech a v Písmu svatém, aspoň v češtině, se mluví často o tříbení, takový zvláštní slovo, tříbení. Najdeme tříbení pšenice, tříbení zlata. Jako v jiných jazycích spíš se to překládá pročišťování. A to je něco, že říkám, moc nám to nezní, protože každý bychom si radši ušetřili období zkoušek nebo nějakých těžkostí v našem životě, ale podle Božího slova i podle zkušenosti zase svědců těch staletí celých vidíme, že když prožíváme ty nesnáze opravdu ruku v ruce s Ježíšem, když se v nich přimkneme k Ježíšovu kříži, tak nakonec oni nesou opravdu dobré ovoce v našem životě. A svým způsobem si troufnu říct, a uvidíme to na příkladech, že bez nich to vlastně ani nejde. Bez nich se to zlato v našich srdcích neurodí. To takový ten obraz perlorodky, že jo, která vlastně ten mlž malý, když perla by se neurodila, kdyby tam nevnikla do toho citlivého tělička nějaká nečistota, nějaký kamínek, prostě něco a kolem něj vlastně ten plš se brání tomu, že mu to odírá, tak kolem něj vytvoří tu perleť. Takhle vznikají perly, ale začíná to vlastně tím, že mě tam něco prudí. A když to tak vezmu v tom našem životě, to může být taky tak, jo, je nějaká nesnáz prostě obtížný člověk, potíže v práci, prostě toto a ono nás to nutí nějak na to reagovat. Samozřejmě já se můžu zatvrdit a můžu stínat pěst v nebi, co to je a co to je zabinet, že mě se něco takového dělá, proč já a můžu takhle se motat ve vlastní šťávě. A nebo se přimknout Ježíšovu kříži, podívat se na to očima víry a říct si, dobře, pane Ježíši, co s tím budeme dělat? Jak se k tomu postavit ve tvým duchu? A někdy právě říkám, ten nepříjemný člověk v našem životě nás teprve tlačí k tomu, abychom milovali Kristovou láskou. To nám říká Evangelium, jako jestliže milujete ci, co jsou na vás hodný a jsou sympatický a šprýmovný, no tak co děláte zvláštního, to umí každý pohán. Ale jestliže máte lásku dokonce i ke svým nepřátelům, tak to už je známka, že Boží duch pracuje ve vašem srdci. To už je jiná liga. A tohle je možný, ale je to možný ne z vlastních sil, ale z Ducha svatého. A my většinou o něj začneme stát, až když nám docházejí ty vlastní síly. Proto ty těžkosti v našem životě, oni nás vlastně směřují k tomu, abychom přestali si vystačovat vlastních sil, abychom fakt potřebovali naprosto konkrétní Boží moc, Boží pomoc, Boží lásku, že víme, že s tou svou upatlanou už to daleko nedotáhneme. Potřebujeme opravdu z jeho ducha žít. A proto nás ty zkoušky vlastně potom směřují k tomu, že žijeme víc té víry, kterou jsme předtím brali jenom jako takový katolický folklor, jo, nebo jsme tak jako o toho Pána Boha zavadili, ale vlastně jsme ho nepotřebovali pro ten běžný život. Tak to jenom tak, jako teď to říkám v kostce, ale trošičku se na to podíváme biblicky teď. Název tady toho úseku bychom mohli právě nazvat tím biblickým citátem Zlato se tříbí v ohni. To je z knihy Sirachovec, 2. kapitola, která mockrát už v různých nesnázích mě tak podržela, zvlášť když jsem byla mladší, tak
přicházely nějaké těžkosti a člověk si říkal, tyjo, a co teď a proč vůbec se to děje, když se jako tak snažím a žiju s Pánem Bohem a proč prostě tady ten nějaký zmatky a nejistoty a protivenství. A tam jako kdyby se mi to vysvětlilo, Sirachovec 2. kapitola, začíná to, synu, přicházíš-li, dcera taky může být, synu, přicházíš-li sloužit Hospodinu, připrav svou duši na pokušení, nebo na zkoušky, můžeme tam dosadit. A pak je to tam dál nějaký verše, a pak je ten 5. veršík, vždyť zlato se tříbí v ohni a lidé Bohu milí v peci pokoření. Vždyť zlato se tříbí v ohni a lidé Bohu milí v peci pokoření. Protože jo, zlato prochází tou pecí, aby se oddělila ta struska, ne aby se zničilo to zlato. Naopak, aby se to zlato, aby dostalo ještě jinou hodnotu, jestli mi rozumíte. To je to tříbení, odděluje strusku od toho cenného kovu. Ale cílem je ten cenný kov, cílem není to utrpení, to je jenom proces. Ty těžkosti nesnáze, to je jenom ten proces, kterým musí to zlato projít, aby se pročistilo a mělo jinou větší hodnotu. A takhle vlastně to přirovnává Písmo svatý k nám lidem a k těm těžkostem, kterýma procházíme, aby se urodilo zlato v našich srdcích. Zlato té nefalšované lásky, která říkám, je skoro jako kdyby ne z tohohle světa. A taky třeba toho pokoje, který je ne z tohoto světa, je ten darem Božím. To je právě ten pokoj, který měl ten vietnamský biskup i tam uprostřed těch nesnází a z kterého čerpali všichni ty spoluvězni, protože on byl už napojený někde jinde. A je to to, jak říká Písmo, dám vám pokoj, dám vám radost, kterou svět nemůže dát ani vzít. Kterou svět nemůže dát ani vzít. To není ta radost nebo pokoj, který je závislý na okolnostech. Jako to, tak se nám taková rosnička, že jo, daří se mi, všechno jde v pohodě, tak mám naději, mám pokoj, mám radost. Nedaří se mi, tak jsem naštvaný, a když se mi hodně nedaří, tak kdo za to může? Jako, tohle je ta naše lidská logika. Ale Duch Boží nám může dát úplně jiný způsob, nejenom smýšlení, ale i jinou vnitřní sílu, že najednou ten pokoj, ta radost z Boha vytrvá i v těch kriminálech, i v těch těžkostech, které se nám třeba kupí v době nemoci. A to není, že se nás nic nedotkne. Křesťan není superman. Taky zažívá psychickou bolest, fyzickou bolest, bolest ze ztráty blízkých lidí a tak dále. A přesto to může být tak, že to nepřeválcuje tu hlubokou vnitřní radost a pokoj a jistotu hlavně toho, že Bůh mě má rád, že není můj nepřítel, že není proti mně, i když se mi tohle to děje. Je na mý straně, že mě pomůže tím projít. Že to, pokud to na mě dopustil, tak jedině s tím, že vidí, že to může mít ještě mnohem, mnohem lepší ovoce, než co jsem si já myslel. Tak tohle je to poselství v kostce tady toho povídání o tříbení. Za to se tříbí v ohni a lidé Bohu milí v peci pokoření. O tom tříbení zlata čteme třeba i u apoštola Petra. A ten pak uvidíme, že si taky lepším zprošel, než tohleto dovedl říct a k pozbuzení svých bratří. Tohle říká v listě Petrově v 1. kapitole. První list Petru v 1. kapitola. Je třeba si projít zármutkem rozmanitých zkoušek, aby se ryzost vaší víry, cenější než zlato, ta opravdová víra je cenější než zlato, protože právě vydrží všechno, cenější než zlato, které se tříbí v ohni, prokázala k vaší chvále, slávě a cti. Tam kniha Moudrosti, 3. kapitola, říká, protříbil je jako zlato v tavící peci. Zase pořád tady ten obraz toho zlata. To tříbení vlastně souvisí s tím, že naše obrácení je proces. Už před lety jsem nad tím přemýšlela, tak jsem si dala patentovat jedno takové slovo, které mi připadá, že je mnohem přesnější v naší situaci než obrácení, já tomu říkám při obrácení. Protože většinou mi to tak není jako s černý na bílou, že se obrátíme a už to drží prostě a už nikdy neděláme blbosti a už máme zrovnaný hodnoty a rozumíte, prostě víte dobře, jak to je, že někdy dokonce můžeme pár po obrácení být na tom hůř, než jsme byli předtím, protože nějak se nám to zašmodrchá, rozvostří ty priority a jo, a pak že jo, Písmo svatý název, vrať se k té první lásce, nebo vrať se odkud si padl, nebo přijít do třesu s tím svícnem, to jsou právě ty
zkoušky, které nás trošku chtějí přivést k rozumu, aby jsme si předali trošku ty hodnoty, protože jsme postavili dům na písku, nebo stavíme. Nahazujeme ho ještě omítkou, jak říká prorok. Když stavíme křivou zeď a nahazujeme to omítkou, aby to vypadalo a ono to žbuchne, že jo. Takže potom přicházejí právě ty zkoušky, které nám s tím jako třesou, abychom si uvědomovali, co drží v tom našem životě a co je fakt pomíjivý. To není dneska oblíbený téma tohle třídit, ale kdysi to bylo dost zásadní téma ve spiritualitě. Dneska si to musíme pracně připomínat, že jsou věci věčný a jsou věci pomíjivý. A postavit celou svou existenci na těch pomíjivých, na to, že stavíme ty baráky a množíme peníze na kontě a takhle je velice, velice jako takový bošajstvích, jak se říká. A já jsem si to třeba uvědomila, když spadnul s tím letadlem ten náš multimilionář, jo, jako já, a to vůbec ne, to ne jako s nějakou zlomyslností, člověk si hned vzpomene na jeho rodinu, že jo, relativně mladou a tak dál, že to určitě jako nikdo nečekal a nepřál mu a tak dál, ale myslím, že se na chviličku všem trošku zatají dech, protože to vypadá, že to je ten člověk, který dosáhl toho, co by si každý přál a má v nekoneční možnosti a tím způsobem už nemusí pracovat, jenom vymýšlet, jak si realizovat svý koníčky, což taky dělal v ten moment, že jo, a prázdno. Padne letadlo, najednou jo, teď tam prostě vření, že jo, ve firmě, jak ty majetky na koho převíst a tohle, kdo to povede a tak, ale prostě najednou šlus a ten život je ukončený a co? A zbyde ne to, co je na tom kontě. Člověk přijde před Pána Boha svým způsobem s prázdnýma rukama, jestli něco přinese, tak je přinese to, co každý ten okamžik, který naplnil nějakým dobrem, ne, nemyslením jenom na sebe. Každý jazyk, moment, kde se jako překročil, tak ten má cenu zlata před tou Boží tváří. Ale ty konta a ty úspěchy lidský a ty metály a tituly a tak, to je úplně zbytečné. Před očima můj táta sbíral jednu dobu kreslený vtipy a tak jeden měl takovej založený, který mi utkvěl, jakože tam nějaký armádní generál umřel a prostě už je v hrobu a teďko z válníku mu tam sypou ty medaile, jako do toho. Ráda si to někdy vybavím a tak ne, protože nebo vůbec nějaký. Tohle to téma je, říkám, důležitý, občas si to před oči přivést, co v tom mém životě má smysl a co má vedlejší smysl, nebo jenom takovej, rozumíte, taky třeba moje jedna sestřenice koupili starý baráček, že a prostě v Rosatě už byl na zboření a na tom pozemku si chtěli postavit nový barák, už tam teda stojí teďko. Já jsem tam byla jim pomoct hlídat děti, když vyklízeli tu baramezno. A teď tam bylo, byl to nějaký hodně dobrý včelař asi, tak tam měl vytapetovaný zdi diplomama. A proč ne? Jako dělal hezký koníček, hezky se tomu věnoval, tak proč ne? Proč by nemohl mít radost nějakých ocenění, jo? No a teď jsme to tam sbírali, že ho házeli do popelnice. Možná nebyl ani 10 let po smrti. Jak to jenom takhle, nebo ráda chodím, bydlím kousek od Pankráce, tam je blízko na Vyšehrad a tam je ten, že jo, náš hřbitov těch slavných osobností, tak někdy, zvlášť kolem dušiček, si tam ráda procházím, to je takový jako ozdravný, meditace si tam provádím, protože byl tam jeden kout, mám pocit, že už zrušili, možná už jsem to nemohla dlouho najít teď, tedy ty náhrobky. A byly tam takový fakt vtipný náhrobní nápisy, jako jo, to si člověk zapřemýšlí o sobě. Bylo třeba paní, já nevím, Vonásková, manželka majitele dvou činžovních domů v Praze Žižkově. Ten už dávno ty domy nemá, že jo, takový, rozumíte, jak to na vás slované, že se zasmějete právě úplně, protože jako na čem si ty lidi zakládali u nás. Mojí mamince, která je teda velmi inteligentní, ale nemá ani maturitu, tak vždycky na tom malém městě říkali paní inženýrová, jo. Že ta taky má mnohem menší kulturní rozlet, ale dotáhl to na toho inženýra, tak prostě to byl ten, to ono paní inženýrová. Inženýrově děti teda. A je to takový legrační prostě ty naše lidský jako kdyby hodnoty, na které stavíme. Ale je to trošku jiný téma, já chápu, ale já to říkám, proč potřebujeme někdy to tříbení, proč potřebujeme i ty zkoušky, aby se nám překopaly trošky ty hodnoty, o co jde a o co nejde. O co jde a o co nejde. Abychom byli víc ve svobodě, když se tady dějou nějaký takový ty zmatky, ty turbulence, jo, byly, musely být strašné věci, když třeba lidem zabavovali celý stavky, že jo, majetky a dívali se ještě, jak jim to ruinují před očima, jsou to křivdy do dneška v některých rodinách nebo nezapomenutý. A přesto,
I tohle se dá zvládnout, když člověk má správně postavené hodnoty, že ví, že tohle prostě na tom nevisí. Celý můj život na tom nevisí, moje budoucnost, moje spása. Prostě tak jako takový to Jobovo pán dal, pán vzal, mého páně budíš pochváleno. Já vím, že to je vysoká škola víry, ale k tomu nás ty zkoušky taky vlastně vedou, abychom nepostavili dům na písku, abychom nepostavili ho na falešných hodnotách, protože to je strašně vachrotý. A to potom jako najednou, to stačí jeden moment a všechno se to sype. Nějaká diagnóza v rodině, ale najednou úplně vidíme, že jsme všechno dali špatným směrem. Investovali špatným směrem. Takže cílem je naše obrácení, nebo při obrácení, který se musí dít prostě po fázích, cílem toho tříbení. A cílem toho procesu obrácení je, abychom dorostli do plné postavy Kristovi. To neříkám já, ale apoštol Pavel v listě Efezanům. Měřenou mírou Kristovy plnosti, to se tam říká. Abychom dorostli plné postavy Kristovi. Jinými slovy, abychom byli podobní Bohu v lásce. To je zase, jak jsem citovala toho C.S. Lewise, tady zkušeného ďábla, že jeho cílem je, aby udělal tisíce malých kopií sebe sama. Těch lidí, který umějí milovat, ať se děje, co se děje, kdyby jim, rozumíte, který v každých okolnostech prostě nedonutíte, jak říkala jedna, taky jedna paní vlastně pronásledovaná za komunismu, ale vy mě nedonutíte, mě nenávidět vás. Můžete mi sebrat všechno a tohle to mě nedonutíte. Tohle je cílem, aby tam jsme dorostli nějak, ať se děje, co se děje. Bible teda mluví o tříbení zlata a taky o tříbení pšenice. Všimněte si, že v obou těch případech jde o oddělení, tady je ta struska od toho čistého kovu, vzácného kovu, a v případě té pšenice zase ty plevy od zrna. Zrno to je zase, to, z toho se dělá chléb, to je to základní. Jako těžko budete žít na kaviáru, i když někomu z vás chutná celý život prostě chleba potřebujeme, ať se to už je prostě to minimum a ten základ prostě celého našeho. Tak proto ta pšenice je tím symbolem toho tříbení, že to je tak vzácný vlastně jako ten, jak máme tu pohádku sůl nad zlato, že jo, kdybychom tohle nějak vyřadili nebo neměli, tak je veliký průšvih. Když nemáme nějaký ty pochutiny, tak to asi úplně nevadí. Takže vždycky jde v tom tříbení, znovu se vracím k té základní myšlence, v tom tříbení jde o to, aby zůstalo to vzácné. Proto já v tom vidím taky dobrou zprávu. Díváme se na kříž a slyšíme to poselství o tom, že máme nést svůj kříž na každý den. A tady nejde o to množit utrpení. O to Pánu Bohu nejde. To není tak, že prostě kdo netrpí, není správný křesťan, a kdyby jste se moc radovali, že máte dobrý období, tak byste měli spíš mít pocit viny, protože si nějaký padápení si prostě obstarat nebo vyrobit. Takhle to není, protože cílem není to utrpení, to je jenom takový kontext, který má z nás jako v té perlorodce vyprodukovat lásku, větší víru, větší důvěru, pokoj, který svět nemůže dát ani vzít, ten trvalejší, který má hlubší kořeny, o to jde. O to jde v těch všech těch zkouškách, ve všech těchto těch situacích, které jsou nám nějak nepříjemné. Já třeba vzpomenu příběh z Lukášova evangelia, to je 22. kapitola, před Ježíšovým ukřižováním. To je místo, které mě hodně vede k zamyšlení, každá ta větička prostě zvlášť. Šimone, Satan si vyžádal, aby vás směl tříbit jako pšenici. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra nezhynula. A ty, až se obrátíš, posiluj své bratry. Znáte tenhle text dobře, že jo? Mně přijde hrozně zvláštní vlastně, v mnoha ohledech, když se nad tím zamyslíte. Když ho známe, tak většinou nám to takhle přešumí přes... Šimone, Satan si vyžádal, aby vás měl tříbit jako pšenici. Jo, tady zase obraz jeho tříbení pšenice. Samozřejmě Satanovi nešlo o to, aby byla tam, aby se urodila ta pšenice v těch srdcích. Jemu šlo o to, aby je rozdrtil, aby je zničil vlastně tím utrpením. Takhle jemu jde vždycky o to, aby nás odtáhl utrpením od Boha, aby prostě v nás zničil tu víru, aby nás obrátil k tomu, že začneme stínat tu pěst k nebi. To je záměr toho zlýho. Jemu nejde o to, aby z nás udělal lepší Kristovi učedníky. Ale Bůh to dovede
použít. To je ten prokopský princip, aby něco dobrýho se z toho vykřesalo. A Ježíš říká, já jsem však za tebe prosil. To je hrozně důležitá věta pro každého z nás. To se netýká jenom Petra. My v písmu jinde máme v listě Židům a ještě na mnoha jiných místech, že Ježíš vlastně dneska stojí po pravici Boží a přimlouvá se za nás, že máme tohodle přímluvce s velkým P. Rozumíte? Každý z nás. Jak jsem říkala, on nám v Kristu, nám Bůh řekl to ano a nikde ho nevezme zpátky. Jinými slovy, on je na mý straně. On mi kraje záda, celý život mi kraje záda tou svou láskou. A naprosto osobním způsobem apoštol Petr říká, jemu na nás záleží, jemu na nás záleží, jemu na mě záleží, na mě, na Katce, na Zdeňce, na Marii, na Pavlovi. Rozumíte? Nejsme mu lhostejný. A to, když Božímu synu na něm záleží, to není jenom jako když nám taky třeba někomu záleží na tom druhém, ale nemůžeme pro ně nic udělat. Prostě jsme na to moc chabí. Můžeme se třeba modlit, někdy můžeme nějakou maličkost s něčím pomoct a tak, ale je to hodně omezený ty naše možnosti. Ale když Božímu synu na mě záleží, tak on za mě stojí i svou mocí, svou autoritou. Ono to neznamená, co my si někdy představujeme, že on, kdyby mu na mě záleželo, tak odstraní honem svižně tohle utrpení. Takhle to někdy není, ale říkám z mnoha důvodů. Někdy to komplikujeme my sami, tu Boží záchranu svými postoji, ale taky někdy je to tak, že Pán Bůh vidí za tu zatáčku a vidí, v který moment zasáhnout a jak. Ale je strašně důležitý, abychom my se ho drželi, aby on mohl i s tím utrpením v našem životě ty plány svoje dotáhnout do konce. Aby ta pšenice se z toho urodila, aby to zlato se urodilo v našich srdcích. My do tohohle často nevidíme, proto velmi často se nám ty momenty utrpení vzpříčí nějak v té hlavě, v srdci, v našem smýšlení, ale opravdu jediná cesta nějak ven nebo dopředu, je držet se Kristova kříže s tou důvěrou, láskou, ne jako s ním látit vozem, ale chytnout se ho jako svoji kotvy, protože takhle ty bouře nejenom ustojíme, ale bude z nich něco dobrýho nakonec, musí sloužit dobrý. Takže dál tady ten veršík. Já jsem však za tebe prosil, říká Ježíš. A vždycky, když si to čtu, tak se úplně narovnám, protože vím, že to platí i pro mě. On než za mě jednou poprosil, i tam to bylo už i za nás. Protože víte dobře, když Ježíš říká, já jsem za tebe prosil, předtím předcházela poslední večeře a Ježíš se modlí tu slavnou velekněžskou modlitbu. A co tam říká mimo jiné? Říká, Otče, prosím za ně, ale nejenom za ně, ale za všechny, kdo skrze ně ve mně uvěří. To jsme i my. To jsou ty generace, jak se předává víra až prostě po nás tady a i po ty další. Už za nás tam Ježíš prosil, už nás všechny zahrnoval do toho svého, do toho, co chystal se udělat, dát za nás všechno. Rozumíte? My jsme zahrnutí v jeho modlitbách, to ne jako, že tak nějak globálně. Já říkám, každý vlastně osobně. On mi kryje záda svou přímluvnou modlitbou, abych to zvládla, abych se neobrátila v těch nesnázích proti němu. Takže já jsem za tebe prosil, aby tvá víra nezhynula. A teď nejvíc šokující, a taky možná ještě se tady zastavím, aby tvá víra nezinula. Ježíš tam neprosil, aby se tě netkly ty zkoušky, aby neříkal, aby nepřišlo to pokušení, aby tam ta, s prominutím, aby ta služka tam držela hubu a nic neříkala, protože kdyby tam nic neřekla u toho ohně, tebe já znám, ty jsi taky s nima chodil, tak by nedošlo k tomu zapření, že jo? A nemuseli jsme to každý rok číst prostě v evangeliu o prvním papeži, jak selhal v těch posledních. Představte si, že věc, za kterou ve svém životě se nejvíc stydíte, by byla zakódovaná v Bibli. Celý generace by si to četli. Svatý Petr, to je nádhera. A říkám, kdyby tam nebyla ta služka, tak se to nestalo. On by měl ten potenciál zapřít Krista v nějaký krizi, ale nikdo by to nevěděl. A zajímavý je, že Pán Ježíš mohl, že aby byl trochu čistší ten obrázek v církve a toho začátku, tak mohl snadno udělat, aby ta situace vůbec nenastala. A neudělal to. A on tam prosí, prosil jsem, aby tvá víra nezhynula v té zkoušce. Takže zajímavý je, on dopustil to selhání Petrovo a tomu tak nevadilo. Vůbec mu tím neodebral papežství nebo něco, jo? Bral to, že
i papež může být hříšník. Dopustil to selhání, tomu tak nepřekáželo, ale chtěl posílit Petrovu víru. Víru ne v sebe. Víte, že předtím Petr se chvástal, pane, kdyby všichni tě opustili, já ne, já prostě s tebou půjdu až na smrt. A pak před tou služkou, že tohle nezvládl, jako kdo z nás by to zvládl mezi náma, ale to vůbec bych mu nevyčítala. To byla situace, kde stačilo málo a skočili po něm, že jo, a bičování a já nevím co. Neříkám, že to byla sranda úplně. To nebylo, že se stydíme udělat kříž před jídlem v jídelně, aby nás neviděl kolega z práce. To nebylo toto. Ale vlastně zajímavé je, že teda Ježíš neprosil, aby ta zkouška nenastala. A zdá se, že teda vlastně to selhání mu nevadí, ale co bylo na překážku toho, aby on mohl být dobrým papežem dál a vlastně pastýřem těch ovcí a beránků, tak na překážku bylo to jeho, co on si myslel, že to je silná víra, ten Petr, a ona to byla větší víra v sebe a ve svou vlastní sílu. To se tam ukázalo, říkám, jak pane, kdyby všichni, tak já ne. Jo? Že se spolehal vlastně na sebe, na svou zbožnost, na svý síly možná, na svůj kuráž, na to, že je pořádný chlap a že on za tím Kristem stojí. A musel si tím projít, aby zjistil, že víra je ještě něco malinko jiného. Že ta víra drží, i když mám prázdné ruce, dokonce i když mám plné ruce svých nesmyslů a nemůžu se jich zbavit, že různých svých závislostí a hořkostí a tohle. A vlastně se nevím rady s tím špinavým pokladem, který si valím s tou hovniválskou kuličkou svou, tak i takhle můžu za Kristem přijít. Tohle je víra. A i v téhle situaci můžu věřit, že on mě má rád, že mu na mě záleží a že se mnou počítá, protože u toho Petra to bylo, on mu nevodňal. Rozumíte to prvenství mezi apoštoly? Naopak, to je ještě, a to se tady dozvíme hned dál, a ty, až se obrátíš, posiluj své bratry, mu říká. Ty, až se obrátíš, Petře, posiluj své bratry. Když jsem to četla poprvé a došlo mi, co se to tam říká, tak říkám, no, fíha. Takže po 3 letech nejlepší teologické školy na světě, učenický, tak dám měla nejlepší vedení, to ne jak tady u nás, třeba tohle, vytříbená prostě, jako nejlepší vedení možný, protože Pán Ježíš sám je školil slovem i životem, nejenom teoreticky, i v praxi, chodili s ním, že opak je vysílal na praxi, všechno prostě, jak to má být. Po 3 letech takhle, tak ten, který měl být vlastně zárukou, garancí toho, že je to, že ta drobná filiálka prostě se rozroste ve celosvětovou nadnárodní organizaci církev, tak tenhle člověk ještě není obrácený. V momentě, kdy vlastně dochází k té definitivní předávce, Pán Ježíš odchází do nebe a on by to měl tady řídit, ten Petr, jo? Tak mu říkám, a ty Petře, až se obrátíš, a co by asi řekl mně? Tady, hlavní kazatelce z televize Noé. A ty, Katko, až se obrátíš jednou, tak posiluj své bratry a sestry. Ale jo, asi by to sedělo na mě tady a teď. Když se neurazíte, tak i na každého z vás. Ne v tom radikálním slova smyslu, že vůbec nevíme, kdo je Pán Bůh, nebo kolik máme Bohu. Jo. To myslím, že už jsme nějak v tuhle fázi máme za sebou. Ale to při obrácení potřebujeme moc a často víc, než si myslíme. Dokonce tam, kde si vůbec nemyslíme, že ho potřebujeme, tak je to mnohem závažnější. Tak jako u toho Petra, ten si nemyslel, že potřebuje obrácení. On ne. Jo. A právě proto ho potřeboval nejvíc. A právě proto musel něčím projít. Ale je to moc hezký, že Ježíš tam říká, já jsem za tebe prosil. Ne, že já jsem se díval, jak to zvládneš. To je někdy naše taková představa, falešná představa o Bohu, jako když sedí na vrcholu té skleněné hory a dívá se, jak se mraveničci škrábou nahoru. A teď to takhle pozoruje a říká, no, nic moc teda. Tady, no, tak po třetí, no, tak ještě dáme jeden pokus, no, ale no, ne, tak tohle nebude fakt. Takže další nějaký, rozumíte, takhle vůbec. On prostě stojí při nás. Stojí při nás. A někdy nás tlačí. No to, a pak nás sbírá v tom, kde jsme se zase, jako zase, je nádherná taková
plastika v Římě na té svaté bráně, která se odevírá, když je jubileum. Jsem se jednou tam dívala zblízka, když je to teda zavřený. Někdy ty byste se dostali do Říma, jak se tam běžte podívat, možná je to i na internetu. Jsou nádherný takový reliefy, bronzový a z evangelií. A jeden z nich mě nějak zůstal úplně vrytý prostě do mysli. A tam se Ježíš jako ten dobrý pastýř se sklání přes nějaký skalní útes dolů, taková je tam vytrčená ruka do prostoru a tam je ta ovečka zamotaná v tom trní. Jo. A on se naklání, jako kdyby měl tam spadnout do té propasti kvůli tomu, aby ji vyprostil. Je to není nikdy, on, a to je ten nádherný obraz toho Božího milosrdenství, že jde za tou ztracenou ovcí, i kdyby měl nechat těch 99 takzvaně spravedlivý. Já neříkám takzvaně. Aby to trošku odlehčila, tak vám řeknu teďko malý katechetický vtip. To je ze života. Říkal jeden asi 7letý chlapec, říkal katechetce, když si probírali tohle evangelium o tých, jak jde pastýř za tou jednou ovečkou a nechá těch 99, protože mu záleží na tý zatoulaný, tak ten chlapeček se zamyslel a říkal, a paní učitelko, mě tohle ale nepřijde rozumný od Pána Boha. Když je Pán Bůh v těch třech osobách, to nemohl nechat dvě osoby, ať hlídají těch 99 a jít za tou zrace. Tak nad tím můžete přemýšlet, než tak poradíme nahoře. Ale v každém případě je tady zase nádherně Pán Ježíš v tom evangeliu vyjádřil to, o čem se tady pořád bavíme, že mu na nás záleží a to ne, to jako na, i s nasazením vlastně všeho, co mohl, jo. S nasazením vlastního života, on neměl jako Bůh, neměl krev tak zvel na sebe lidský tělo, aby nám to mohl ukázat takhle po lopatě, že i s tím nasazením života prostě jde vyprostit tu zatoulanou ovečku a neřekne, ta je na odpis. Už se nás zatoulala po třetí, tak už jako končíme s ní, půjde na salám. Jako nic takového není, je to nádherný poselství, že on radši, kdyby sám přišel o život, tak chce vyprostit nás toho. Tohle je nádherný, taková jedna písnička o tom vyprošťování, která je hodně silná. Takže až si budete číst toho Lukáše 22. kapitolu, tam tady to, ten rozhovor s tím Petrem, tak se tam podívejte větičku po větičce, tam jsou takový nádherný poklady, ale vysvětluje nám to zase trošku z jiného pohledu, proč ty zkoušky a tříbení v našich životech, proč se to nedá úplně obejít. Proč? A není ani cílem toho, aby v našem životě nic z toho nebylo. No. Pane Ježíši, uchraň mě od všeho a já tady mám jako dálnici před sebou vymydlenou. To by znamenalo, jako když prosíme o to, abychom zůstali právě v tom hodně takovým, jako, jak bych to řekla, neopracovaným stádiu svého života, že nikam nepoporosteme, nikam se nerozvineme, nedorosteme k té lásce, důvěře, víře, kterou potřebujeme, i proto, abychom mohli mít požehnání na venek. Přemýšlím, jak jsme na tom časově. Jo, dobrý, jsem se jako ztratila v těch našich rozpisech tady. Je taky, jak jsem říkala, že mě mockrát podržel tady ten text toho Sirachovce, tak ještě můžete si potom doma najít v Biblii Deuteronomium 8, to je 5. kniha Mojžíšova, 8. kapitola. A to je další takový text, který, když procházíte zkouškama a tříbením, tak vás může hodně, hodně podržet, i když je takový ty obrazný mluvě starého zákona. A tam se mluví o tom, že Hospod, pamatuj na to, že Hospodin tě vodil velikou a hroznou pouští, tím krajem bez vody a krmil tě manou, kterou tvoji otcové neznali. A zase, a pak to tam takový to líčení toho, čím si prošel v té poušti ten národ. A pak je tam ta věta, aby tě pokořil a vyzkoušel a aby ti nakonec prokázal dobro. Já bych to i trochu ještě i poopravil, nebo řekla tím slovníkem, o kterém se teď bavíme, aby tě pokořil a vytříbil. Víte, to boží zkoušení, to není jako když se zkouší třeba, já nevím, auta při nárazu, kolik snesou, jo? Že víte, že rozjedou se proti nějaký zdi tam a pak ještě víc a rychleji a jestli se to promáčkne ta kapota nebo ne. Dělají se prostě tyhle zatěžkávací zkoušky nebo na, závaží na nějakou pružinu, síla té pružiny se to tak se dá víc a víc a víc, dokud to nepraskne.
jako představa, že Pán Bůh nás takhle zkouší, dokud to nepraskne, je hodně absurdní. To by nebyl ten Bůh, který mu na nás záleží. Proto je možná lepší, než ty zkoušky, s kterými máme různý divný představy v hlavě, je to slovo tříbení, kdy vlastně víme, že cílem není to zjistit, co v nás je, kolik uneseme, kde máme ten bod zlobu nějaký. To není Božím cílem, protože i písmo říká, on věděl, co je v člověku. Ježíš věděl, co je v člověku, on vidí do našich srdcí. Ale pokud nás nechává něčím si projít, tak je to proto, že aby se z nás vykutalo něco lepšího. Protože ví, že jsme lidi, kteří teprve se stávají tím, čím mají ve svém maximu být. A to jde i přes ty věci, nechci říct ani bohužel, ale je to prostě i přes ty věci nesnadný v našem životě. Takže aby tě pokořil, aby zkoušel a aby ti nakonec prokázal dobro. Takže zase o to dobro jde, ne o ten proces. A tohle vím, že už to říkám po několikátý, ale my si to musíme hlavně z těch našich katolických hlav opravdu vzít, že Pánu Bohu nejde o to množit utrpení v našem životě jen tak pro nic za nic. Tohle opravdu není jeho cílem. Tohle děláme někdy my lidi mezi sebou. Někdy dokonce i s tím, že máme pocit, že pro dobrotu je druhých, ale tohle není Boží jako taktika. On to zlo, který se tak nějak i z toho života samotného vychází, i z našich nátor vychází, i z toho, že ten svět je nedokonalý, tak prostě přichází spoustu těch obtíží. Tak tohle on dovede vlastně používat k něčemu dobrýmu. A jemu jde o to dobro, co se vylíhne v těch našich srdcích, ne o to utrpení. Nikdy to není tak, že to je jeho cílem, aby nás potrápil, čím hůř, tím líp. Proto potom říká ten Petr, který teda asi něčím takhle prošel, to je to zajímavé vidět v kontextu, jak tam ten Lukáš, kterýho jsme si teď rozebírali, a potom ten první list Petrův, kde on tak pěkně vlastně mluví pozbudivě o těch zkouškách v našem životě. Petr sám, který teda říkám, sám si prošel docela výjiný. Tak on tam pak říká ve 4. kapitole, ještě jsem citovala z té první na začátku, teď ve 4. kapitole prvního listu. Moji milovaní, nebuďte zmatení výhní zkoušky, která na vás přišla. Jako by se s vámi dělo něco neobvyklého. Ale radujte se, když máte podíl na Kristově utrpení, abyste se ještě víc radovali, až se zjeví jeho sláva. Já bych došla i na nás. Na nás, jak se zjeví jeho sláva. To vyzáří na našich tvářích. Nebuďte zmatení výhní zkoušky, která na vás přišla, nebo přijde. Jako by se dělo něco neobvyklého. Ale radujte se, když máte podíl na Kristově utrpení, to už taková vyšší dívčí, radujte se z toho, jo. Jsme rádi, když to jako zkousneme, ale radujte se. To se radujou pak už ty svědci, protože oni právě zatím vidí tohle všechno, o čem se bavíme. Že vidí zatím, to je matroš. To je matroš, kde se dá z toho něco krásného vlastně vytvořit pro Boha, jo. I něco Pánu Bohu nabídnout, to je další taková rovina, přímluvný modlitby, o který dneska nemluvíme, ale je to hrozně silný nástroj, který máme v rukách. A my se můžeme modlit nejenom tím, že množíme růžence, růženec je krásná modlitba, i jiné modlitby jsou krásné a třeba my nemáme čas půl dne trávit ve slovní modlitbě takhle. A přesto můžeme udělat z každých, i z těch nesnázích svou přímluvnou modlitbu. Můžeme z toho udělat, jako kdyby z toho těžkého, co dneska mám, dokonce z toho, co mi jakoby brání duchovně žít. Já nevím, chci v době postní nebo v adventu budu chtít denně být třeba na mši a teď mi onemocní půlka rodiny, jo. Nebo já sama a nic z toho není, jo. Tam prostě ještě po nocích vlastně člověk nemůže se ani modlit to minimum, co je zvyklý jindy, jo. A mohl by být naštvaný a teď já tady ani nemůžu duchovně žít, to se nedá prostě v tomhle. A když to veme v trpělivosti, tu zkoušku, co přišla, ty nemoci, tak najednou tohle může nabídnout, jako kdyby přikládal na oheň ty Boží lásky. Tohle je divný, jako co se mu děje, to, co měl pocit, že mu překáží duchovně žít, tak tohle, když přikládá na ten bohý Boží lásky, tak se jako nakonec nebude škodný a prožije si krásný advent. Moje maminka mi říkala, že má takový postřeh, že skoro vždycky tyhle silné liturgické doby, že se něco vymastí. Že by to ani nebyl advent nebo doba postní, kdyby něco nebylo tak nějak z těch protivenství takových výživných, ale zřejmě v této logice. Pokud jako, jo, to Pán Bůh dopustí v našem životě v této logice, aby opravdu to bylo nějak výživný.
Já k tomu přečtu takový malý textík, který jsem objevila u jedné mý oblíbené postavy z Francie. Madeleine Delbrel se jmenuje. A žena, která zemřela v roce, kdy jsem se narodila, tak se mi to dobře pamatuje. A dneska už běží proces jejího blahořečení. Ona prožila si silnou konverzi v dospělosti. V dětství byla věřící, pak odpadla od víry, dala se na takový ty moderní filozofie Nietzsche a takhle to ji oslovovalo. A pak zase našla víru zpátky velmi silným způsobem. Zajímavým konverzi měla v tom, že se třeba asi půl roku se rozhodla, že se bude denně modlit takovou podmiňovací modlitbu. Nevěřila Boha, ale říkala si, měla by vzít vážně tu hypotézu, že možná Bůh je, protože to se nedá zjistit na pitevním stole nějakým, takže jako hypotézu. Takže vždycky zaklekla a modlila se, Pane Bože, jestli jsi, tak dej se mi poznat. A opravdu jako ze srdce. A pak zažila takovou konverzi, že to bylo ze dne na den, jako prožila takovou jako tak silně boží přítomnost, boží lásku, že vůbec jako nemohla už do smrti to zpochybnit. Nejdřív se začala angažovat ve skautském hnutí a pak s takovou skupinou žen, takovou komunitku, jak kdyby žili na předměstí Paříže, v Ivry se to jmenovalo. To byla úplně komunistická čtvrť, kde nenáviděli křesťany, bylo to opravdu, i když, ačkoliv tam nebyl komunismus v té zemi, že jo, tak tam prostě teda opravdu to dýchalo jako u nás. Možná za to dáče s těmahle lidma tam, že pracovala na radnici v sociální oblasti a hodně sloužili chudým a měla ohromné nadání tak jako věci pojmenovat, řekněme. Jo. Takže její myšlenky i u nás vyšly prostě už jako v češtině a mě hodně promlouvají k srdci. Tak tady přečtu kousíček právě o tom, o čem se tady bavíme, o významu těch těžkostí a jak se dají zúročit před Boží tváří. Takový ty prudy každodenního života, ty obtíže každýho dne. Takže Madeleine Delbrel. Očekáváme svůj podíl utrpení Kristových a víme, že musí přijít. Měli bychom ho přijmout s jistou důstojností. Čekáme, až přijde hodina, kdy obětujeme sami sebe. Víme, že budeme stráveni jako polínko v ohni. Očekáváme utrpení takový jako důstojný a ono nepřichází. Ale to, co přichází, jsou situace vyžadující naši trpělivost. I malé kousky utrpení, jejíž úkolem je pomalu nás stravovat ke tvé slávě, bez naší slávy. Narážíme na ně už od rána. Jsou to naše předrážděné nebo naopak ochablé nervy. Přeplněný autobus, rozlité mléko, řemeslník, který se nedostavil, děti, které dělají binec. Přátelé, které pozval náš manžel, kamarád, který nepřišel, telefon, který stále zvoní, a ti, které máme rádi, ale oni už se mezi sebou rozhádali. Je to chuť mlčet, když máme mluvit, a chuť mluvit, když je potřeba mlčet. Chuť vyrazit ven, když máme být zavřený doma, a chuť zůstat doma, když musíme ven. Je to náš manžel, nebo manželka, o kterého bychom se rádi opřeli, který je najednou křehčí než dítě. Je to znechucení naší všednodenností, nervózní touha po všem, co zrovna nemáme. Tyhle situace přicházejí jedna za druhou a vždycky nám zapomenou sdělit, že jsou právě tím mučednictvím, které nám bylo připraveno na míru. Ale my je necháme s opovržením minout a čekáme na svou příležitost, kdy bude stát za to, abychom položili svůj život pro Krista. A pak ještě pokračuje dál, ale myslím, že takhle stačí. Mě to hodně oslovilo tady ta pasáž v tom, že rozhodně to ještě neumím, ale častěji než dřív si vzpomenu, když přicházejí takový ty prudy všednodenního života, že to je ten materiál. Teď se hraje o to, jestli mě to udolá, anebo jestli se to promění. Je to jako v pohádkách, jak tam někdo nahrabe prostě zlaťáky a doma má listí, anebo tam nahrabe listí a doma má zlato, tak tohle to vypadá, že právě to je prostě, to jsou věci, které nám překážejí v životě, v duchovním životě, že to je ta průda, která nám v tom životě jenom vadí prostě, že by to mělo skončit někde v propadlišti dějin, to, co teďko prožíváme. A když se to promění vírou, tak jsou z toho ty zlaťáky.
když to přijmeme jedno za druhým, tak se to, z toho stanou ty polínka na ten boží oheň, jestli domíme, jo? Ať to třeba, že dneska se mi těžko modlí, protože mě od rána bolí hlava, nebo se mě bloknul krk, jo? Ať to, že prostě tady nějaká mimořádná událost, jako přišla návštěva a nějak se nezvedá a ono už je to o ničem a už běžíme pátý kolo prostě téhož, ale je to, nevíme, co s tím a tolik jsme potřebovali ještě udělat věcí. Všechno možné se může dít, co můžeme, co nám může vadit a říkám nepříjemný lidi, který, jak říkal vždycky otec Aleš Opatrný, no vystřelit na měsíc, to je drahý, co s nima, jako jo. A někdy je máme ve svým blízkém okruhu nebo na pracovišti a víme, že opravdu to není úplně na to, že nemůžeme to vyřešit úplně. A oni nám pořád připomínají, že ta opravdu jako narážejí tou svou přítomností, narážejí, pořád se nám ukazuje jako v zrcadle, že ta moje láska je hodně, hodně chabá ještě. Že na tohle situaci nestačí, že fakt potřebuju to boží, jestli tady toho bližního mám vzít jako bližního. A tak dále, a tak dále. Takže od téhle chvíle můžeme začít vidět tyhle ty prudy našeho života fakt jako šanci, jako příležitosti. I svoje slabosti. Všimli jste si, že u toho Petra to selhání tam, to bylo vlastně, to selhání bylo tou zkouškou, to, že Ježíš ho nechal projít vlastním selháním. Ale to, že to zvládnul s vírou, že když potom Ježíše viděl, tak od něho nezdrhal, ale víte, jak tam skočil po vzkříšení, skočil z té loďky do vody a hnal prostě k tomu břehu, jakmile si uvědomil, že Ježíš je, že to je Pán. Pomínáte, to je myslím 22. kapitola u Jana. Nádhera prostě tady to jeho. To je to, co nás učí Terezie z Lisie, aby ten náš hřích, naše selhání se stalo odrazovým můstkem do Boží náruče. Ne od něj. Ne Adamův syndrom, že se duskovává před Bohem a už to už jsem plně zvorala, tak teď už jako mu nemůžu na oči. Ne, aby i moje selhání se stalo odrazovým můstkem do Boží náruče. A potom i ty moje selhání musí sloužit dobrýmu. Jako ten pluh zapřažený do čerta, rozumíte? Musí to najednou sloužit dobrýmu. A s tím bych ráda skončila, že přečtu znovu ještě ten list Římanům 8, to si doma můžete taky promeditovat v klidu, protože to je nádherný text. Mi se stálo za to umět na vzpomnění. Co k tomu dodat? Je-li Bůh s námi, kdo proti nám? On neušetřil svého vlastního syna, ale za nás za všecky jej vydal. Jak by nám spolu s ním nedaroval všecko? Kdo vznese žalobu proti vyvoleným Božím? To bych rád ten zlý duch jako pořád žaloval na nás. Podívejte, jaký jsou to zmetci, podívej, jak neumějí milovat, podívej. To někdy, jo, my to pak někdy ho sekundujeme a nadáváme sami sobě, taky já jsem úplně ztracený případ a Pane Bože, ti bude mě radši a už to ani neskoušej. A kdo vznese žalobu proti vyvoleným Božím? Vždyť Bůh ospravedlňuje. Kdo je odsoudí? Vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a byl vzkříšen, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Co vidíte, jsme o tom mluvili. Je na pravici Boží a přimlouvá se za nás, za mě. On je na mý straně. Kdo nás odloučí od lásky Kristovi? Snad soužení nebo úzkost, pronásledování nebo hlad, bída, nebezpečí nebo meč, nebo to rozlitý mlíko a ten řemeslník otrany. A rozumíte, dosaďte si tam svoje potíže. Ale v tom ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Jsem si jist, že ani smrt, ani život, ani andělé, ani mocnosti, ani přítomnost, ani budoucnost, ani žádná moc, ani výšiny, ani hlubiny, ani co jiného v celém tvorstvu nedokáže nás odloučit od lásky Boží, která je v Kristu Ježíši, našem Pánu. A proto celá tady ta naše rekolekce, kdy se díváme na kříž a chceme se naučit číst v něm tu Boží lásku s velkým L, aby to byla ta skála pod stavbou našeho domu, celého našeho života. Skála pod našima nohama a kdyby se hory převracely, abychom my tuhle skálu pod nohama měli. Že Ježíš je na mý straně. I kdybych já všechno zvorala, že to nemůžu ani říct, že ty okolnosti, ale já, tak abych pořád věděla, že já nikdy, on mě nikdy nezavrhne. Nikdo a nic mě nevytrhne z jeho ruky, jenom já sama to můžu udělat tím, že řeknu, že nechci tvou pomoc, nechci tvou lásku. Jít si koupit ten špagát, jak ten Jidáš. Oba dva tam zapřeli Pána, Jidáš i Petr.
A tam vznikla křižovatka v tom, že jeden odsoudil sám sebe a druhý přijal to Ježíšovo odpuštění, rozumíte? A z jednoho je prostě veliký světec a druhý nevím, možná Boží milosrdenství bude taky v Boží náručí, ale prostě hodně to tam zkomplikovalo. Takže proto stačilo to, co jsem zamlela moc rychle, tak můžete dostudovat v knížce Kříž jako strom života. A teď jsem vám slíbila, že před obědem ještě bych zmínila pár věcí, které tam jsou. Kdybyste třeba chtěli, ať už třeba zhánět vánoční dárky, i to je možné, protože jsou tam některé nádherné věci, co se hodí v tomhle směru, anebo pro vás osobně na prohloubení toho tématu. Takže jednak ten kuřák Bible, já už jsem potom o tom neříkala víc, možná odpoledne ještě, ale to je opravdu hrozně nádherný příběh o tom, jak co, o síle Boží lásky v životě, který vypadá naprosto ztracený. Takže kuřák Bible, to je nádherný svědectví pro ty, kdo třeba nějakou teoretickou duchovní četbu číst nebudou, ale silný příběh je zaujme a na něm můžou vnímat tyhle pravdy, o kterých mluvíme. To můžu moc doporučit. Pak je tam taková maličkost, kterou jsem ani nevěděla, že Pavel přivezl, ale mě to zaujalo, že to je taky k tématu. Křížová cesta za smíření v rodinách. To mě napadlo zamávat s tím, když několik z vás za mnou přišlo s nějakýma velkýma těžkostmi, co mají ve svých rodinách, ve svých rodech třeba i. A tohle je vlastně takový, jak kdyby exercice všedního dne, který může taková přímluvná modlitba za váš rod, za vaši rodinu, za všechno těžké, co se tam vymastilo, ani ne třeba vaším přičiněním, ale cítíte, že to tíží v těch vztazích. Postupně tam se procházejí různé věci, které můžou právě, říkám, dělat binec v těch rodinách a rodech a staví se to do před Boží tvář. Napsala to jedna Slovenka taková, velice bych řekla duchovní osoba, Mária Vicenová. Takže to taky můžu doporučit, byť není doba postní a nemusí se to modlit jenom v době postní. A teď možná jste slyšeli, že k tomu našemu tématu ještě dalo by se říct, vyšla knížka, kterou jsme mávali hodně na konferenci v Brně od Žaka Filipa, Štěstí, kde ho nečekáš. Štěstí, kde ho nečekáš. Trošku vlastně o tom mluvíme celý den dneska. A je to o blahoslavenstvích. Opravdu nejlepší snad knížka tady toho kněze z komunity blahoslavenství, který píše výborně, on je původně matematik, takže ty jeho texty jsou takový neukecaný a hodně k věci a hodně praktický. Takže blahoslavenství způsobem, kde nám najednou dojde, o čem to je. A myslím, ten název je taky moc pěkný, protože vlastně, jo, jak to říkám, jo, nejde o ty zkoušky, nejde o to utrpení, ale to hezký, co se z toho urodí. A o tom vlastně on vykládá v tomhle světle ty blahoslavenství. Pak teď jste slyšeli asi, že má velký výročí Terezie z Lizie. Já vždycky lidem říkám, bacha na to, ne, že by v nebi tam neexistuje čas, už jsou v jiný dimenzi. Ale kvůli nám, když jsou ty velký výročí nebo svátky svatých, teď v neděli bude Terezie z Lizie právě, tak ty svatý rozdávají bonusy. A teď má veliký výročí Terezie z Lizie letos a za 2 roky znovu. Teď má 150 let od narození a 100 let od blahořečení. Za 2 roky bude mít 100 let od svatořečení. Takže to nepodceňte. A kdo nezná moc její spiritualitu, její život, tak takový zase od toho Žaka Filipa, od toho výborného spisovatele duchovního, Malá cesta Terezie z Lizie. Je to takový v kostce to, co ona vlastně učí. Ona je taková, bych řekla, restaurátorka Božího obrazu, to řekl jeden kardinál, oni restaurátorka toho Božího milosrdenství, abychom to chápali pro sebe právě takovým životodárným způsobem. Takže tohle ta knížečka stojí za přečtení vzadu a já sama jsem zmastila takovou novénu k ní, kterou to není nutný modlit se nutně, abyste končili na její svátek, můžete ji vzít kdykoliv do ruky. Je to možná i malá škola přímluvný modlitby, protože v tom to nabyla opravdu mistr. A takže kdo byste chtěli mět nějaký modlítko, jiný, tak tam taky existuje vzadu. Pak taková jedna věc, možná znáte novénu odevzdanosti, Ježíši, postarej se ty. A taková hodně profláklá novéna, která opravdu dodává člověku důvěru v Boha v těžkostech různého typu. A tady ta knížka je vlastně o tom jejím, on to nebyl ani autor, on ji dostal zjevenou, tu novénu. Byl veliký charizmatik, přítel Pátra Pia, s kterým se teda viděli možná na živo 2x v životě, ale moc dobře o sobě věděli, oba velký mystici a obdarovaný Bohem. Byl asi 20 let pronásledovaný církví, ale dneska taky běží proces jeho blahořečení, Páter Dolindo Ruotolo. Ve vzpomínkách jeho neteře, protože jeho neteř ještě žije, její přes 90 let a velice inteligentní paní v Itálii, takové
ten mi slyšel mluvit i na YouTube a ta vlastně má archiv veškerý jeho, takže s jedním žurnalistou napsali tuhle tu knížku a je velmi, myslím, pěkná, ne, jako nebigotní. Dovíte se o knězi, který vysloveně hodně utrpení měl v životě, podobně jak ten otec Pio, a hodně i úst nespravedlnosti musel projít. A přitom taková dobrota se vyzářila z jeho života. Tolik lidí se skrz něj obrácelo a obrací do dneška. On říkal, že má hrob v Neapoli a tam je tam a říkal před svou smrtí, že klidně ať přijde, přicházejí za ním a vždycky třikrát zaklepají, že on bude vědět, že on odpoví. Takže lidi tam chodí a klepou na ten hrob. To takový. A opravdu velký zázraky se dějou do dneška na jeho příhůvu. Takže to je ten takový, to byl staříček, šmajdal tam po týné a poli s takovou kabelou velikou. Nějaký sám se spíchnul nějaký boty, prostě byl nesmírnou chudobu, jako žil a tak. Ale taková dobrota z něj šla, říkám, už za jeho života spoustu rozvázání pozlých duchů, uzdravení fyzických a ohromný kazatel byl. Ačkoliv vypadalo nejdřív, že ani neprojde noviciátem, že byl úplně jako tupej, on byl týraný dítě, tak ta hlava byla nějaká zablokovaná. A pak pán Bůh mu dal zvláštním darem, že napsal prostě svazky komentářů Biblii a takhle prostě se mu, rozsvítilo se mu, ale jenom právě v oblasti teologie. Takže se pak lidi zbíhali na jeho kázání, že to bylo jak na konferenci, prostě 8x denně třeba kázal v Neapoli. A pak se lidi jako rozsvícelo se jim srdcí. Takže tohle je nádherný taky příběh, který vás může oslovit ty, kdo třeba prochází nějakým utrpením, nebo prostě jste objevili už tu novénu jeho, novénu odevzdanosti. Takový knížka, která může být hezký dárek i pro chlapy, ale nejenom, a pro mladých lidi, to jsou příběhy Petra Karase, jsou tam už dvě knížky toho, to je kněz z Dolních Bojanovic, který píše vždycky takový adrenalinový příběhy, většinou ze svého života a s nějakou duchovní pointou. Moc hezký žánr. Čte se to hrozně dobře a je to opravdu hluboký, inteligentní. Takže kdo jste to ještě neobjevil, tak zkuste třeba jednu a myslím, že pak budete zánět tu druhou. 12 příběhů se to jmenuje, on je na obálce, pak tam je druhá knížka, to je Pozvedám své oči k horám. Takže to je Petr Karas, taky můžu vřele doporučit. Prostě pak jsou tam krásný komiksy pro starší školní věk. Jedna Carlo Acutis, to asi znáte, ten 15-letý svatý Itálii. Pondělí pojedu dělat přednášku o něm do Liberce, kde mají jeho ostatky. A je to fakt nádherný světlo boží tady, světýlko ten Carlo Acutis. Opravdu velmi záhy po svý smrti vlastně byl už blahořečený, neskutečně brzo. Umřel 2006, 2020 blahořečený v době covidu. Na tom blahořečení byli jeho dva sourozenci, dvojčata. On byl jedináček, takže velká bolest, když ho rodiče ztratili a pak vlastně se narodili dvojčata, kluka, holka. Který jako to je, je to hrozně zajímavý příběh a mě to tak zaujalo, že jsem taky napsala novénku, takže kdo něco malinkýho si chce odníst, tak tohle můžete, je to modlit se za svý obrácení, za vaše mladý, za církev jako takovou, protože on je dneska z nebe veliký misionář, tak jako Terezie z Lisie, tak neustále oslovuje nový a nový lidi. Je to ten boží ajťák, jak se mu říká, ale zjistíte, že mnohem víc darů měl, než jenom počítačové schopnosti. Takže to je nové na Blahoslaveným Acutisem a je tam komiks o jeho životě, který je moc hezký. Přečte ho mladý i starý, myslím, s chutí. Pak je tam i komiksový zpracování právě Terezie z Lisie a moc hezký Evangelium pro děti, to je spíš ten mladší školní věk. Tohle mám taky moc ráda, tuhle knížku. Už je v modrém vydání, takže kdo máte to modrý, tak to je ono. Má jenom jinou obálku, dotisk a moc hezky zpracovaný evangelia, takže třeba ty 7leté děti si v tom i rádi sami čtou, protože to neotravuje. Což je vždycky plus, když jim to jenom necpem. No. Tak děkuji za trpělivost. Znovu říkám, rekolekce je platná i bez nákupu. Tam kalendáře od Vojtěcha Kureta a takové věci, takže to si podívejte a něco si odneste nebo neodneste. A teď máme teda polední pauzu. A těch 13.30 bude ta nepovinná beseda tady. Kdo by chtěl? Jo, pardon. Pravda, tady mám taky napsaný, jenom nezdůležený. Takže teďko bude ta adorace, aby jsme trošičku to zpracovali. A po ní teda už bude ta pauza. Kdo by chtěl, tak v 1:30 může přijít a ve 2 hodiny bude ještě poslední povídání naše. A já už se tady stáhnu. Ta adorace bude víceméně v tichu. Občas možná do toho něco řeknu, nebo zaspíváme a kapela třeba nějaký kánon z té se může být. Nebo vy máte něco připraveno?
Dobrý, tak já to nechám na vás a občas prostě začněte klidně, nebo si tam sednu k vám, aby jsme... Dobře.